A pojďme udělat takovou malou komerční pauzičku. Ano. Musíme pozvat lidi. Ve čtvrtek večer, to je skoro vyprodaný, Verichovka je plná, ale ve pátek večer, pivo. Pátek 18. března. Pivo. Malá, decentní, salonní akce. Je tam v prodeji, ještě jsou tam lístky. Budeme křtít pivo a nahrávat znova veřejný podcast, livestream. Nebude to díl, nebude to mít číslo. A přijďte nám pomoct. Je to v tunelu v Ungeltu v centru Prahy. Výborná doprava. Je to Ungelt. Přijďte do Ungeltu, to je takový to za Týnským chrámem. Nádherný tam takový vnitřní dvůr. No a tam nádherný, prostě je to uvidíte, tam je tunel. A pozor, a hned potom v úterý máme představení v divadle Na prádle. Takže přijďte do divadla Na prádle, budeme dělat stand-up, budeme se vyrovnávat s tím, co se děje kolem nás. Asi to nebude vtipný, protože doba je zlá, ale třeba jo. Ale chceme, nebo rádi bychom, abyste přišli. Tak. Takže hledejte na Ticket Streamu tyhle ty dvě akce, křest piva, live stream týkající se piva 18. března a jestli dobře počítám, tak 22. nebo 23. března divadlo Na prádle. Tak všechno najdete na ticketstream.cz, Čermák Stankoviny. Zároveň u anonce tady toho podcastu. Pim, pim. To byl konec komerční pauzy.